tomto okamžiku byl třetí bod dnešního programu Cena holdingu NLC v handicap druhé kategorie na 1400 metrů odstartován. Po startu jde na špici do stěhu Kačaba, společně s ním přední koní Cladfire, dále vnějškem Trinis, Rabbit Baited a také Lekcít. Dotváří tu pětičlenou skupinu na špici, na šesté pozici začíná do stěh True Champ, za ním pak v rychlém tempu sedmý Jelajany Tomba, osmý Alexander, devátá Rapid a desátý Everest Hill. V ostrém tempu koně v polovině oblouku před cílovou rovinou. Stále Trinis ze stáje, Dar s Antoinem Sibiasem v čele. Na druhé pozici Rabbit Baited, třetí Lekcít, čtvrtý True Champ, pátý Alexander, šestý Let Fire, sedmý Nelly Tomba, osmý Everest Hill, devátý Kačaba, desátá Rapid. Koně točí do finiše. Posledních 400 metrů ceny holdingu je NLSF. Od startu v čele Trinis, za ním na druhé pozici favoritka Rabbit Baited a také Let Fire s Lekcítem. Posledních 300 metrů do cíle. Trinis je stále v čele, ale útočí Lekcít, také Let Fire, Rabbit Baited, čtvrtá, pátý, Kačaba a teď se Lekcít dostává na úroveň Trinise, bude to Lekcít nebo Trinis, Lekcít přebírá vedení a Lekcít s Janem Rájou je první, Lekcít vítězí, Let Fire druhý, třetí Trinis, čtvrtá Rabbit Baited a pátý Kačaba.